Koronavirus zbuzuje obavy, ale i otázku. Zda jsme schopni porozumět tomu, co nám říká věda. Proč je veřejnost nejednotná v názoru na klimatické změny? A chápeme dobře, co to je politická korektnost, nebo místo ní vidíme jen její skarikovanou podobu? Interview Plus Mým hostem je odbornice na sociologii vědy, docentka Tereza Šteklová ze Sociologického ústavu Akademie věd. Dobrý den. Dobrý den. A chci taky připomenout, že Český rozhlas Plus, jak už zaznělo, slaví tento týden sedmé narozeniny a proto si zve do interview Plus hosty. Nejen proto, aby odpovídali, ale taky, aby se ptali. Od mikrofonu vás proto dnes mimořádně zdraví i novinářka z České televize Nora Fridrichová. Paní Šteklová, v Česku máme už pět případů s koronavirem. Máte roušku nebo respirátor? Uh, nemám. Byť jsem, když jsem šla dneska sem, tak jsem zvažovala, jestli si podávat tady s lidmi ruce, což jsem nakonec udělala, ale vlastně si myslím, že. Je to jedna z věcí, které bychom mohli zvážit a určitě spolu s tím každodenním zvýšeným tedy mytím rukou. Je tohle jedno z dobrých opatření, který sice naráží na, na nějaký um, úzy um, slušnosti a každodenní naší interakce, na který jsme zvyklí, ale vlastně by se možná vyplatilo najít nějaký jiný způsob, jak se zdravit bez toho, že se nutně dotýkáme s cizími lidmi. No teď jste mě přivedla k myšlence, s kolika lidmi já jsem se dnes při přivítání políbila a vlastně s svícero, takže doufám, že na vás teď nic nepřenesu tady při vysílání, protože spolu jsme se tedy nelíbali a vybavuji se, že jsem včera viděla na sociálních sítích video z Číny, kde se lidé zdraví kopáním bot křížem. Vlastně to možná může být ta varianta do budoucna. Já si dovolím citaci primářky mikrobiologie Všeobecné fakultní nemocnice v Praze Václavy Adámkové pro dnešní Aktuálně.cz. CZ. Cituji. Hysterie Čechů nemá obdoby, šilenství brzy opadne a zbude prošlé jídlo. No, jak vy hodnotíte dosavadní reakci Čechů na tu současnou situaci? Um, takhle, já bych si nemyslela, že uh, historie Čechů nemá období o v když se prostě podíváte dneska ráno útok na Aziata v Londýně s tím, že nechceme tady ten tvůj koronavirus a tak dále. Takže, tak, takže určité projevy hysterie nebo paniky, znepokojení prostě můžeme vidět ve všech evropských i mimoevropských zemích. Tady se hodně diskutovala mm, ta otázka, tedy nakupování um, zásob potravin. Um, řekla bych, že malinko ze začátku možná nebyla zvládnutá ta veřejná komunikace tak dobře ze strany um, vládních orgánů. Ale... V jakém smyslu? No, uh, řekla bych, že nedávali nutně. Uh, jako dosti konkrétní prostě informace lidem o tom, co je možný čekat a co je realistické a praktické dělat. Jo? A že například mnohem jako praktičtější je opravdu důsledně dodržovat osobní hygienu, možná si přestat podávat ruce na potkání s každým, ale že nehrozí, že nebude jídlo. Na druhou Opory. stranu v médiích teď je, den o denně vystupuje premiér země a hovoří na téma koronavirus, přestože jak si oborově tohle téma spadá spíše například pod ministra zdravotnictví a je otázkou, už jsem zaznamenala i kritiku tohoto typu, jestli vlastně mm, ten správný člověk mluví na to téma, jo, jestli to prostě není odborná věc pro ministerstvo zdravotnictví, jemu příslušné hygienické stanice a vlastně i lékaři. To si myslím, že ne. Um... Řekla bych, že ministerstvo zdravotnictví začalo komunikovat v posledních dnech velmi dobře. Myslím, že i velmi dobře působí to, že náměstkem je epidemiolog Primula, který prostě velmi často je v médiích, minister Vojtěch je často v médiích. A to, že to... Svojí osobou zaštiťuje i premiér Babiš, je, myslím, na místě. Je důležité, aby byl dobře nabrýfovaný a jako vidíme třeba, co, co tropí Trump ve Spojených státech, kde prostě jeho experti jsou nešťastní z toho, co on vysílá do veřejného prostoru a, a jak, jak mate americkou veřejnost, tak to si myslím, že náš premiér teď nedělá a v zásadě se mi to zdá, že je to jako teď relativně dobře pod kontrolou ta veřejná komunikace. Té věc. Na druhou stranu pozornost veřejnosti i médií je upřena právě na tohle téma, takže když do Česka přijedou europoslanci zkoumat, jak se u nás čerpají evropské dotace, tak s okolností v ten samý moment tedy se odehrává i tisková konference ke koronaviru v čele s premiérem země a pozornost na to je věnovaná mnohem více. Takže na druhou stranu lze říci, proto jsem mluvila i o tom ministerstvu zdravotnictví, jestli ty kompetence jsou rozděleny tak, jak mají. Jakkoliv se asi všichni shodujeme na tom, že koronavirus nikdo z nás tady nechce, už protože jsme v tom opravdu všichni společně je to otázka veřejného zdraví, nikoliv jednoduše soukromého zdraví. A buď se ubráníme společně, anebo podlehneme společně do velké míry. Tak, tak samozřejmě je logické, že zároveň různí hráči se snaží i z této nepochybně jakoby nepříjemné situace vytěžit um, nějaké body, body navíc. A nejde to uh, jenom jako nutně v tom směru, že tedy hmm, premiér to využije k tomu, aby uh, nebylo tolik pozornosti na nevím uh, nedílní demonstraci mil, milionů chvilek nebo, nebo nějaké další politické věci. Ale třeba je i zajímavé se zamyslet nad tím, když se podíváte dneska na letecké snímky, Číny a porovnáte uh, úroveň znečištění hmm. nad, uh, nad velkými čínskými městy, tak prostě ten rozdíl za ten měsíc je obrovský. že se lépe dýchá v Číně, lépe se tam proto, dýchá, protože spotřeba průmyslu je nižší. A je vlastně Aha. naprosto v, jako fascinující, jakým způsobem tento mikrobiální svět dovede pohnout ten náš makrosvět, způsobem, jakým nedovede pohnout e, pařížská dohoda nebo, nebo další věci. Takže řekla bych, že je možný vlastně si z toho vzít i určitou pozitivní lekci v tom, že se jako společnost můžeme chovat jinak a i věci, které se zdají nezměnitelné, například e, nějaká otázka které se budeme, kterou jste avízovala v té další části, prostě klimatické změny, že je možné vlastně velmi rychle dospět k velmi podstatným změnám. Já jsem dost přemýšlela nad tím, jaké ponaučení z té současné situace vzít, protože nelze například podle mého názoru silně předpokládat, že by v Číně, ve které koronavirus vznikl, s největší pravděpodobností stržnice s exotickými zvířaty v městě Wuhan, že by to vedlo k nějakému masivnímu, masivním změnám ve stravovacích návících tamní populace, ale na druhou stranu, aspoň tamní populace teď může zažívat, jaké to je žít s, nižší, s nižším výkonem průmyslu, že to životní prostředí skutečně na to zareagovalo velmi pozitivně a to je fakt věc, kterou si možná z toho odneseme všichni. Uh -huh. Aspoň něco. Uh -huh. Uh -huh. V médiích momentálně, v těch českých, vystupují odborníci na dané téma, kteří se snaží těšit paniku. Hovoří o epidemii chřipky, hovoří o rizicích jiných nemocí, o tom, že bránice se lze a ta obrana je relativně jednoduchá. Ale myslíte si, že Češi mají. Možnost odborníkům věřit, když zároveň de facto na vlastní oči v médiích sledují umírání lidí na ten virus? Um, ta otázka. Jde o tu víru v to, co říkají vědci? Já bych tomu neřekla víra. Ehm, možná bych použila to takové slabší slovo důvěra, mm -hmm. jo? protože víra můžete věřit v Boha a... Um, tak víra ve smyslu dů, důvěra. Důvěra, ale důvěra jakožto něco, co právě nepadá z nebe, tak jak možná věci si to dlouho mysleli, že prostě tím, že budou pracovat ve své slonovinové věži a pak za nějaké roky tedy přijdou s vakcínou nebo jinými jako inovacemi, které posouvají společnost dál. Takže tento příběh bude stačit pro je udržování důvěry v, ve vědu jakožto společenskou instituci a v nějakém Širším slova smyslu odborníky nebo odbornost ve společnosti, tak vidíme, že tohle tak úplně nefunguje a že rozhodně odborníci se dneska nemohou spoléhat na to, že tu důvěru um, tak nějak dostanou zadarmo. A v zásadě je důležitá dlouhodobá komunikace s veřejností a to nejenom jednostraná, ale oboustraná, taky poslouchat, co, co hýbe společností, jestli například všechny vize odborníků o tom, kam se společnost bude vyvíjet skrze nové inovace, je něco, na co společnost slyší. Myslím si, že velké téma je, a vidíme to třeba v otázce očkování a vakcín, je otázka prostě spolupráce vědců a odborníků s průmyslem a jejich možná ekonomická zainteresovanost mm -hmm. na určitých typech produktů a inovací. Myslím si, že je prostě důležitý, aby podporovali veřejné vysoké školy, kde můžou um, působit nezávislí odborníci, tím nemyslím nějaký nezávislí odborníci ve smyslu v zase v totálním vzduchoprázdnu, ale že prostě nebudou vázáni na nějaké velmi konkrétní uh, ekonomické zájmy, třeba farmaceutických firem. A, na té důvěře je prostě e, nutné dlouhodobě pracovat. Mně přijde, že momentálně na té současné situaci s koronavirem zažíváme po migrační krizi znovu hmm. takové ty obavy z neznámého, ten strach z neznámého, protože e, ten koronavirus vznikl v Číně, o které toho víme celkem málo a nemáme, domnívám se, příliš e, empatie pro pojídání netopíru, luskounů, cibetek a taky psů. Jo, A e, považujeme to za barbarské a myslíte si, že tohle může podle mého názoru trochu jo, hrát i roli e, v tom, jak pohlížíme vlastně na zdroj té nemoci a na e, nízkou nutnost toho. Jo? Tomu se, tomuhle se dá celkem rozumně bránit, když prostě lidé jedí, co mají. Tak s tímhle bych teda velmi silně nesouhlasila. Jo. V tom smyslu, že mi to zavání vlastně rasismem tohle. Mm -hmm. um, stejně ano. Uh, určitě, mluvím určitě o, tom, uh, o tom, já to jenom Může mluvím vít, o tom, že, mluvím o té kulturní, že z, určité kulturní odlišnosti, ano, kdy pro nás některé cibetku, věci prostě jsou um, jasně, méně přijatelné než pro um, jiné národy, ano, ale nechci, tak, nechci, do toho vsovat žádný jo, rasistický pro, potext. To bych dobře, ale, ale, proč? Jo, ale pojmenovala jste to jako barbarství. To hmm. znamená, použila jste vlastně nějaký, nějakou, nějaký evoluční slovník, nějaká společnost. Že to, že máme proto málo menší empatii. O co, o co méně je barbarské pěstovat slepice v klecových chovech a možná ve velice jako hygienických podmínkách z hlediska člověka, ale pod vysokými dávky antibiotik mm -hmm. udržovat tyto velkochovy. To, co navíc je pravda, že z hlediska veřejného zdraví tohle to nemusí být o nic méně nebezpečné, než e, koronavirus, o kterým dneska se bavíme. Akorát to není tak výbušné. Jo. Jo, mluvila ale jsem to o tom strachu z neznámého, že pro nás ano, je to obtížněji pochopitelné. Ano, ano, jo? Ale... Ale to velkoprodukční zemědělství, který dneska provozujeme hmm. na západě a který v zásadě funguje na tom, že prostě podáváte velké množství antibiotik zvířatům, sice v malých dávkách, ale prostě nějak průběžně, abyste tyto chovy mohli udržovat, tak to má třeba obrovský dopady na, na rozvíjení antibiotické rezistence, což z hlediska veřejného zdraví je jako Obrovská hrozba. Jo. No, jde, zmínit, a... jde například jde zmínit nemoc šílených krav, která, pamatuje, si správně, hmm. vznikla eh, rozemílání masokostní moučky do eh, potravy eh, bíložravců krav. Hmm. Jo? Jo. To vlastně Takže... může být eh, podobný ano, příměr. Ano, ano. jo. Ale eh, to, co, to, co myslím, um, je za zajímavá prostě linka, kterou jste načnula, to, že zemědělství velmi vlastně úzce souvisí s kvalitou veřejného zdraví. Hmm. No. A jakkoliv ano, chápu váš argument ohledně toho, je to, je to zvláštní, ne, jo, tak Rozhodně, jako spíš bych vedla svoji pozornost k tomu, jak naše místní zemědělství souvisí s kvalitou našeho veřejného zdraví tady a že spoustu věcí, které možná považujeme za normální, civilizované, tak bychom taky mohli přehodnotit. Ostatně, zákon o klecovém chovu slepic, myslím, právě neprošel v parlamentu. Ne, respektive je ve výborech, kde a... neobdržel kladné stanovisko, ale teď se přesune do druhého čtení v Poslanecké sněmovně, takže ještě není všem dům konec ohledně tohle návrhu, ale samozřejmě uvidíme. Hostem Interview Plus je Tereza Šteklová, která se mimo jiné zaměřuje na sociologii vědy. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Paní docentko, v britském Bristolu vystoupila minulý týden mladá švédská aktivistka Greta Thunbergová, se slovy cituji. My jsme změna a změna přichází, ať se vám to líbí nebo ne. Jak se vám to líbí? Uh, Mně se to líbí. Uh, jméno Grety Thunbergové bych nepřechylovala, takže za mě Greta Thunberg. <laughs> Byť se mi líbí, že přidáváte její příjmení, protože takové to... Greta Greta mě vlastně jakožto feministku trochu irituje. Není to jenom případ um, Grety Thunberg, ale um, spoustu dalších žen ve veřejném prostoru, které jsme zvyklí uh, často nazývat jejich křestním jménem, uh, tak jako bychom to u mužů nedělali. Takže tohle takže uh, tohleto celkové spojení. A abych... Um, abych to jenom propojila s tím tématem, o kterém jsme mluvili před přestávkou nebo před znělkou, tak skutečně vidíme, že změna je možná, změna přichází, vidíme ji právě teď v té Číně. Jo. Je vynucená koronavirem, hmm. možná koronavirus za měsíc dokázal více než klimatické hnutí za poslední dva roky, ale neviděla bych to jako něco, co jde proti sobě, spíš, spíš jde o to, prostě uvažovat o nějaké synergii toho, co zase koronavirus se všemi e, problémy, které přináší, taky dokáže e, ukázat prostě o možnostech velmi rychlé transformace společnosti. Když se podíváme na téma Greta, teď tedy e, záměrně vyslovím e, tu hmm. formu tak, jak jste se oni teď zmínila negativně, tak e, v našich končinách totiž to téma dost žije a zejména minulý rok žilo. Například z pravodajský server Politico přišel se zprávou, že v maďarských médiích, v těch maďarských státních médiích, v úzovkách, novináři potřebují povolení, aby o aktivistce Gretě Thunbergové mohli informovat. Trochu mi to přijde, jako kdyby tato mladá dívka byla Georgem Sorošem dvě že to téma velmi vybruje, zejména v alternativních dezinformačních kruzích, a ten člověk se stal jistým terčem, který sebou nese nejrůznější nálepky a je vnímán velmi nedůvěry hodně v těchto kruzích. Um, je tak, spochybňován, je hmm. spochybňováno její mládí, je spochybňováno její uh, duševní zdraví a podobně. Přestože je nositelem tématu, které je relevantní a dost aktuální a vidíme to vlastně i teď na tom současném dění. Tak um, asi z hlediska nějaké strategie argumentační ve veřejném prostoru je to um, jedna z nejobvyklejších strategií, že takzvaně mm -hmm. útočíte na člověka. A ad, ad hominem... Um, Čím to, že podle vás zbuzuje tolik emocí? Protože jde o to téma, nebo protože jde o dívku a ještě k tomu tak mladou? Myslím si, že je to kombinace obojího. E, to téma nepochybně e, zbuzuje hodně emocí. A proč? Protože samozřejmě Odkazuje na nějaký velmi zásadní problém našich společností. A vlastně jeho, jeho adresování si, si skutečně vyžaduje um, velmi silnou reorganizaci toho, jak žijeme, jako jednotlivci, jak se chováme jako firmy, jak jednáme jako státy, případně nějaké organizace, takže. Já vůbec nejsem překvapena, že, že je to kontroverzní téma a že prostě spousta lidí který jsou z různých důvodů a nechci říct jenom kvůli tomu, že by nutně byly na výplatních páskách e, nějakých uhelných společností, tak jsou prostě e, jsou propojeni s nějakou verzí světa, svého života, na něco jsou zvyklí, možná jsme tady zpátky u toho tématu známého a neznámého a nejsou připraveni a otevřeni tyhle ty změny uh, dělat ve svém životě, nebo případně mají pocit, že je dělat uh, nemůžou, nebo že um, je to ochudí o nějakou velmi podstatnou dimenzi jejich života a hold, um, proto, proto je to i tak emocionální téma. Co, co, jinak, jakoby, co, co se týče samotné uh, Grety Thunberg, um, tam, tam si myslím, že opravdu je to i ta, ta, ta její zvláštní postava, síla. Přemýšlela jsem na tou její postavou. Ano, na jednu stranu je to mladá žena, což určitě samo o sobě je... je, 17 let. je, je pro někoho jakoby znepokojující nebo iritující moment. Zároveň vlastně ona je velmi, ona působí velmi nežensky. Jo? Když si vezmete, teď je velká debata v Česku, dokument v síti a ta sexualizace prostě 12-letých děvčat, Těmi, tě, těmi online predátory. A teď vlastně ta Greta působí tak jako velmi agendrově a sexuálně a není ochočitelná tímhletím tím um, sexualizovaným pohledem. A to si myslím, že uh, že může taky znepokojovat, um, iritovat, uh, zneklidňovat vlastně u, určitý typ. Um, um, Pravděpodobně mužů nejvíc v tom věku, který nějak máme pocit, že je to ta generace, která asi dneska nejsilněji bude útočit na, na to klimatické hnutí a reprezentovat ten klimaskepticismus, nebo oni by možná řekli klimarealismus dneška. Hostem Interview Plus je Teresa Šteklová, která se mimo jiné zaměřuje na sociologii vědy. Ještě bych se, protože čas nám běží, vás chtěla zeptat na jednu věc, jste o ní publikovala, a to je další téma, které dost hmm. rozděluje, bych řekla, tedy v Česku, hmm. to jsme si to dneska vybrali, a to je politická korektnost. Já ji vnímám, nebo můžeme ji například nazvat jako společensky nezávadnou mluvu, která má za cíl neatakovat různé skupiny etnické nebo sociální, ale zároveň v Česku ta politická korektnost bývá označována často i jako nástroj, cenzury, který zakazuje říkat pravdu. Je to něco zbytečného, vnuceného omezení svobody slova, na které bychom si tu měli dávat pozor. Jak to vidíte vy? Um, ta, ta kritika politické korektnosti je založená na představě, že někde je nějaká pravda a pak je nějaký jazyk, který je vnější té pravdě a tím jazykem my buď správně nebo špatně popíšeme tu pravdu. A není to tak? Um, není to tak, um, my jako sociální věci, dneska e, víme, že jazyk velmi podstatným způsobem spoluutváří skutečnost, jo. To, jak o věcech mluvíme, spoluutváří prostě to, to tu pravdu se mnou ve smyslu toho, co existuje, jak existuje. Čili, jo? že je důležité, Takže, kdo to interpretuje? Přesně, jo. Takže na jednu stranu je ten, ten motiv politické korektnosti, řekněme, který upozorňuje na to, že dávejme pozornost tomu, jak mluvíme, protože to má daleko větší váhu, než jsme si uh, kdy dřív mysleli, tak to nepochybně platí. Na druhou stranu... Je třeba ale vidět, že skutečnost utváří i jiné věci než jazyk, biologické procesy, koronaviry a tak dále. A taková ta naivní představa, že když něco převyprávíme jinak, tak se to prostě vyřeší nebo změní. Je vlastně stejně uh, stejně naivní, jako ta představa, že jazyk a, a skutečnost nebo pravda jsou nějaké nezávislé ontologické entity. A ve výsledku to pak spíš může škodit um, i těm případně menšinám nebo tématům, který se snažíme tou takzvaně politickou korektností hájit, protože vlastně se zdá, že věc je vyřešena, když je nazveme jinak, ale není. Jo. No a jak z toho tedy ven? <laughs> Mluvit no, či uh, nemluvit o tom a popisovat to jak? Já bych řekla... Um, Velmi um, přesně vážit slova a ano, um, brát za svoje slova taky odpovědnost, k čemu může um, samozřejmě nejlíp sloužit nějaká veřejná aréna, kde jsou to ti druzí, který vás k odpovědnosti za vaše slova um, vyzývají. Hostem Interview Plus byla socioložka Tereza Šteklová. Děkuji vám za to a naschledanou. Naschledanou. Loučí se i moderátorka tohoto dílu, novinářka Nora Fridrichová. Děkuji rovněž a naschledanou.